Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je bezpečnostní expert pan Jan Skalický, vám již dobře známý. Pane Skalický, přeji dobrý večer a vítejte u nás po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. Já přeji dobrý večer, pane redaktore, vám i posluchačům a těším se na příjemné dvě hodiny. Tak v první řadě, dostal jsem několik mailů a běží těma řetězcema se to hodně teďka probíhá, že by Fialova vláda chtěla zrušit státní svátek 8. května s tím, že by to bylo pozměněno, tedy že by státní svátek nebyl, chodil by se do práce, ale byl by to významný den konce druhé světové války, vítězství spojenců nad fašismem v čele se Spojenými státy. Tak co na to říkáte? Takže já osobně, samozřejmě, žijeme v době, kdy je možný naprosto všechno. Prakticky přestáváme být schopní pro tu záplavu nesmyslu, kterými jsme nějakým způsobem neustále zaplavováni, přestáváme být schopní rozlišovat informace od nesmyslů a víceméně orientovat se v realitě. Nedávno propuštěný Tucker Carlson z Fox News víceméně ve svých vystoupeních posledních právě uvádí, že největší katastrofou toho našeho západního světa je právě absolutní nedostatek relevantních informací občanů. Takže předeslal jsem, je možný naprosto všechno, ale samozřejmě řeknu na to svůj názor. Můj názor je, že tato informace vznikla jako další nesmysl v kanceláři nějaké služby, která má na starosti psychologický boj, byla vypuštěna formou řetězových mailů a formou sociálních sítí mezi lidi, kteří samozřejmě jsou zklamáni mainstreamem a mají plné zuby lží těch mainstreamových, to znamená, důvěřují spíše té paralelní scéně, ať už jsou to nezávislá média, anebo jsou to právě ty informace, které si posílají mezi sebou. A byla rozeslána záměrně na to, aby z těchto lidí, kteří nějakým způsobem odmítají věřit mainstreamovým lžím, tak aby z nich udělala blbce. Je to samozřejmě můj názor a samozřejmě mohu se mýlit a můžeme být překvapeni, že to, co jste řekl, se stane realitou, ale zatím se domnívám, že to pravda není a že to je skutečně víceméně další ohlupování lidí nějakou psychologickou operací. Co si budeme povídat, pane Skalický, ono už, my jsme tady byli po celá desetiletí navyklí na 9. května, já osobně uznávám jako den osvobození stále 9. května a to z několika důvodů, ale jak to vidíte vy, tu změnu u nás zákonem z toho 9. na 8. května? Tak 9. května reálně ta válka v Praze skončila, protože až že moje matka byla dospělá žena v roce 45, bylo jí 25 let, to znamená, mám to přímo od své matky, to vyprávění. Její bratři byli odvlečeni jako jakýsi živý štít Němci na Zbraslav, kde Němcům došly pohonné hmoty, to znamená, tam zanechali tanky a utíkali dál a potom ty její bratry jak propustili a tak dále. Takže víceméně ty události mám přímo od své matky, která je zažívala a víceméně vím i od ní, že skutečně to osvobození Prahy nastalo 9. května, to znamená, že v České republice samozřejmě bychom asi měli slavit ten 9. květen. Ten 8. květen je víceméně v Evropě považován jako jakýsi formální konec války, ale samozřejmě to, co je formální, nemusí být skutečné. Tak já jsem přesvědčen, že ta změna z 9. na 8. byla politicky motivována jakási provokace proti ruská nebo protisovětská, když k té změně došlo, ale reálně skutečně to ukončení bojů, jak mi maminka vyprávěla, bylo 9. v Praze, kdy vítali rudoarmějce. Takže to je můj názor, který mám prostě od někoho, kdo tu dobu zažil. Já když jsem se o to zajímal, tak jsem zjistil právě i o tom konci války, že oni si Američani udělali v Remeši
pozvali tam nějaké generály a podepsali kapitulaci. Nicméně faktický vítěz druhé světové války Sovětský svaz, protože co si budeme povídat, když Západ otevřel druhou frontu operaci Overlord, tak já se domnívám z těch materiálů, který jsem si mohl přečíst a nastudovat, tak ruská nebo sovětská armáda a její válečná výroba byla už tak rozjetá, že by se zastavili bývali až u La Manche. A právě proto oni, co nejdéle, Churchill především, zdržovali otevření druhé fronty. No a když viděli, že ty Rusové to opravdu ženou, tak to rychle otevřeli, aby se nestalo právě to, že by Rusové stáli na La Manche. No a ti si udělali toho 8. tu kapitulaci. No samozřejmě to ruská strana jako vítěz volby neuznala s tím, že tam nebyl jediný sovětský zástupce. Převezli Keitla a tyhle ty ostatní papaláše německé, fašistické do Berlína, kde to 8. večer začali podepisovat, ale poslední podpis pod kapitulační listinou s podmínkami byl podepsán až 9. května v 0:31 hodin, to znamená půl jedné v noci 9. května. Takže podle mého, co já jsem tam vyzkoumal, tak podle mého ten 9. květen, pane Skalický, odpovídal skutečnému podpisu konce války a kapitulaci. Říkám, je to, já jsem Čech a já skutečně mě to, co se dělo na území tehdejšího Československa, nyní České republiky, to je Praha, a to, co vím od své matky, že skutečně teprve až 9. bylo ukončení těch válečných hrůz v Praze, kdy právě ty, třeba ti její bratři, to znamená moji strýcové, právě sloužili jako jakýsi rukojmí, aby umožnili útěk německých jednotek z Prahy. Takže já samozřejmě, kdybych si mohl vybrat, tak samozřejmě budu volit 9. ty politické hrátky, které jsou kolem toho data ukončení války, tak ty jsou spíš, řekl bych, smutné, trapné. Když už teda jste zmínil právě, kdo byl vedoucí silou v porážce fašistického Německa, tak jenom na území Československa, pokud vím, je poměr padlých sovětských a amerických vojáků 1:1000. To znamená na jednoho padlého Američana připadá asi 1000 padlých Sovětů. Je to velká neúcta vůči obyvatelům toho tehdejšího Sovětského svazu. Tady se každý zaštiťuje, jak milují Ukrajince, a je potřeba říct, že každý čtvrtý přibližně byl také Ukrajinec, a my samozřejmě do té památky těch padlých Sovětů, kde byli od asijských národů přes Rusy až po ty Ukrajince, Bělorusy, všichni, tak my do nich takhle kopeme. Je to velmi nedůstojné jaksi pro nás. Mě právě teďka vadí, že se tady zkrátka přepisují se dějiny. Já mám knížku o Norimberském procesu a pamatuju si z ní, jak Hermann Göring při tom procesu prohlásil, že dějiny vždycky píší vítězové. To nebyl jeho výmysl, to už řekl nějaký antický filozof před ním, ale je to pravda, protože se dějiny vždycky přepisují podle zrovna vládnoucího režimu. Takže my tady se teďka dostáváme do situace, kdy nám starším, kteří máme ještě to klasické vzdělání, tak se nám tvrdí něco, co my považujeme za nesmysly, a to nejenom co se týče druhé světové války, ale co se týče českých a československých dějin vůbec. Protože, pane Skalický, já jsem hrozně zvědav, jestli se v našem mainstreamu pozítří objeví vzpomínka na vypuknutí pražského povstání. To se přechází pomalu mlčením. No tak já předpokládám, že v určitých médiích, která jaksi nazývám se souhrným označením žumpa, se určitě objeví to, že Praha byla osvobozena Vlasovci, ne? Ano, ano, ano. Přitom, kteří potřebovali víceméně velice účelově, potřebovali se přes Prahu dostat do jaksi amerického zajetí, utíkali samozřejmě před Sověty, utíkali před trestem za zradu. Ano, ano. A víceméně
dožadovali se někoho, kdo by je v uvozovkách přikryl. To znamená, zradili, znovu zradili a prostě zradili by kdykoliv. Byla to velice, velice zajímavá skupina vojenská a máme bohužel prostě i mezi tím politickým panoptikem někoho, kdo tomu jaksi fandí a kdo tomu dělá pomníky. Jo. To je strašný. No a přitom ale on sám veřejně poukazuje to řeporyjské prase, protože jinak se ten člověk nazvat nedá, na svoji vlastní neznalost a nevzdělanost, protože tvrdil, že u nich v Řeporyji vyjednával osvobození Prahy Vlasov. Vlasov tady vůbec nebyl, tady byl Buňačenko. No, přesně tak. Takže ale je... jako víceméně nemůžete chtít po těchto svých jedincích jakoukoliv informovanost, jakýkoliv vzdělání, cokoliv. Jo? To je prostě propagandistická žumpa, nic víc. Nic víc. Tak největší tragédie je, že takovýhle člověk dělá v Řeporyji starostu. Tragédie je jiná. Tragédie je, že ho někdo zvolil. Ano, ano. Jo, to je ta tragédie. Tady upřímně řečeno, prakticky kdokoliv může říct, že chce být od prezidenta postarostil nejmenší obce v nějaké funkci a pakliže sklidí pouze výsměch, tak je to v pořádku. Horší je, když prostě mu ty hlasy někdo nahází. No. To je problém. A je to ostuda těch lidí. Není to ostuda jeho. Tak a jdeme teďka na další problém. A já jsem se dočetl, protože se tady lidi pozastavují v poslední době nad tím, jakými drahými auty tady jezdí ti uprchlíci před válkou z Ukrajiny. Já, abych se přiznal, já přes tu Prahu musím často jezdit, tak se na to schválně dávám pozor a vidím stále víc a víc, no ne stále víc, pouze velmi kvalitní a velmi drahé vozy se značkou UA a nevidím tam nikoho, kdo by utíkal s nějakým ošumělým žigulem nebo já nevím, co to tam ještě jezdilo. A tak jsem se dočetl taky, a to je moje otázka, že tito lidé, většinou mladí lidé ve vojenském věku, tak patří k těm různým ukrajinským gangům a triádám a já nevím, jak si říkají, kteří mají z té nekalé činnosti spoustu peněz, že si můžou kupovat auto. Já jsem tam třeba viděl Mercedesa SUVčko, to je nejvyšší třídy, který stojí asi 4,5 milionu korun. Jindy jsem viděl značku ukrajinskou auto, značku na Porsche Cayenne, taky SUVčko. Tak nemáme tady problém s tím, že tito lidé, kteří si zaplatí v nejvíce zkorumpované zemi Evropy, myslím geograficky na Ukrajině, že je neodvedou, přesunuli se sem a tady budou rozvíjet tu svoji činnost. Takhle. Samozřejmě, že co se týče těch nejbohatších vrstev, ten problém tady nepochybně je. Určitě si všichni pamatujeme slavnou akci Tymošenko, kdy byla stíhána Tymošenková, byla odsouzena tuším na 7 let za korupci, to de facto za rabování vlastní země, shodou okolností teda ještě ve spolupachatelství s ruským Gazpromem, že jo? Ale ten byl tenkrát, nebyl příliš jmenován, protože tady bylo jaksi nepopulární říkat, za co je stíhaná Tymošenková a Rusové zase se k tomu zase příliš nehlásili. Takže jako spolupachatel byl Tymošenko, který uprchl do České republiky, tady dostal azyl, nechápu proč, protože samozřejmě, a nepochybně si jsem převezl nějaké peníze, protože potom tady zakládal nějaké firmy. A je mi záhadou, když každý občan, když si uloží pár fufníků do banky, tak musí dokládat původ těch peněz a co s nima bude dělat a proč se vybírá v hotovosti a proč je tam uložil v hotovosti a odkud je má a čím se živí. Tak Tymošenko si sem nepochybně převedl dost peněz, minimálně na to svoje podnikání, a nikdo se ho neptal. A nepochybně i podle rozsudku ukrajinského soudu, pravomocného, který poslal Tymošenkovo do vězení, tak ty peníze patřily ukrajinskému lidu, Ukrajině. Jo? To znamená, ty by měly být odejmuty a vráceny na Ukrajinu.
znamená de facto tento stát nekonal to, co měl vůči Ukrajině, to znamená nevrátil peníze, které byly na Ukrajině ukradeny, když už poskytoval azyl. A samozřejmě těchto případů tady bude víc, a ten případ toho Tymošenka samozřejmě byl viditelný, protože byl medializovaný a víceméně nějakým způsobem ten člověk tady dokonce snad dostat to teďka je a je potřeba samozřejmě se zpravodajské služby, policie, ty všichni by se měli zabývat, kde ty peníze vzal, zda ty peníze patří opravdu jemu, nebo zda by měly být vráceny prostě těm lidem, kterým byly odejmuty, že jo, to byly ty předražené nákupy plynu a podobné věci, co se tam na Ukrajině dělo v té době, to asi 10 let, 15 let. Takže to v rámci toho, že když Tymošenková de facto řídila Ukrajinu po puči v roce 2004, že jo, to byla ta takzvaná oranžová revoluce, první puč na Ukrajině. Takže samozřejmě toto riziko tady je. V současné době víceméně tato trestná činnost není podchycena, není ve statistikách. To, co máme ve statistikách, je spíš taková ta drobná trestná činnost. Ukrajinci tedy spáchali i nějaké jednotky vražd, ale většinou to byly vraždy v rámci nějakých osobních sporů. Nebylo to, nemáme tady sériového vraha z Ukrajiny, nemáme tady nějaké prostě vysloveně nějaké nájemné vrahy nebo něco podobného. Byly to osobní spory, ať už teda s jinými Ukrajinci nebo s družkou, jako v rámci nějaké rodiny, nějakých rodinných neschod a tak dále. Takže ta trestná činnost Ukrajinců tady v současné době moc viditelná není. Je otázka samozřejmě, jaká je latence, jaká je ta skrytá trestná činnost, o které policie neví, o která není vůbec evidovaná, a to by mohla být trestná činnost Ukrajinců vůči Ukrajincům. Samozřejmě těžko se skrývá vražda, když neskryjete tělo, ale nějaká majetková trestná činnost, násilná trestná činnost, nějaké sexuální delikty, to všechno by tam mohlo být, protože pochopitelně ti Ukrajinci jsou jaksi poškozeni z té své země, že si nemohou, nebo že žijí v přesvědčení, že jim nepomůže obrátit se na stát. To znamená, ať už na ukrajinský stát, a samozřejmě přišli s tím přesvědčením sem, to znamená nedůvěřují státu i tomu českému, a může tam právě docházet k nějaké latenci, to znamená, že nejsou oznamovány trestné činy, které páchají Ukrajinci na jiných Ukrajincích, kteří se bojí toto jednání oznámit. Je to možné, že to tam je, já říkám od začátku, že ti ukrajinští běženci měli být edukováni právě zejména policií České republiky a municipalitami ve vztahu té navázání důvěry mezi tím uprchlíkem a českým státem, že kanály ukrajinské mafie zaplať pánbu ještě do těch pater české policie nedosáhly, to znamená, je možné, aby Ukrajinec, který se stane obětí trestného činu, se obracel na českou policii s velkou mírou pravděpodobnosti, že ten pachatel se to nedozví a že ta policie nebude s tím jiným Ukrajincem pachatelem spolupracovat. Jinak, co se týče bezpečnostní situace v České republice obecně, nastává tady to, co jsme předpokládali, to znamená velmi výrazné zhoršení bezpečnostní situace. Za rok 2022 došlo k nárůstu obecné trestné činnosti asi o 20%, což je poměrně vysoké číslo oproti roku 2021. Policie České republiky k tomu vydává statistiky. Ty statistiky samozřejmě nejsou úplně poctivé z jednoho prostého důvodu. Že v roce 2020 tady došlo ke změně trestního zákoníku a v trestním zákoníku došlo ke změně výše škod pro trestnou činnost a kvalifikovanou trestnou činnost. To znamená, co to znamená škoda nikoli nepatrná, což je ta hranice pro trestný čin, tam se to zvyšovalo z 5 000 na 10 000. To znamená, spousta jaksi protiprávních jednání spadla do kategorie přestupek, čímž pádem ty statistiky z roku 2019, proti kterým policie České republiky staví statistiku z roku 2022 a říká, že to je skoro stejný, tak pochopitelně naprosto nesrovnatelná právě proto, že ta drobná trestná činnost, který je poměrně hodně, tam zmizela. To znamená, že tam chybí, že ta statistika je nějaký
způsobem neporovnatelná a že se nedá nějakým způsobem vztahnout mezi sebou jako proti sobě. Těch trestných činů tady bylo tuším asi 180 tisíc spáchaných. Celkem je zatím ještě pořád poměrně příznivý stav ve vězeňství, je tam nějakých asi 18 tisíc odsouzených, takže ta bezpečnostní situace byť se zhoršuje a je to dáno pravděpodobně teda tím chudnutím, to znamená tak, jak bude populace chudnout, tak se bude nějakým způsobem tady ta bezpečnost zhoršovat. Tak samozřejmě i cizinci páchají trestnou činnost, ale řekl bych, že ta trestná činnost, která je dokumentovaná na té straně těch cizinců, zejména na straně těch Ukrajinců, nedosahuje toho průměru na počet těch lidí, kteří tady jsou, jo, to znamená, není to, nemůžeme říct, že prostě díky ukrajinským uprchlíkům tady narůstá trestná činnost nějakým způsobem výjimečně. Co je samozřejmě největší problém, je, stoupl nám počet sebevražd a zejména nám stoupl počet vražd oproti roku 2021, tam pochopitelně ta změna trestního zákoníku, co se týče výše škod, nedoléhá. A my jsme měli v roce 2021 tuším 105 vražd a v roce 2022 jich bylo 150 a v současné době už to číslo skončil duben a už atakuje 50. To znamená, evidentně počet vražd narůstá. Jo? A samozřejmě jsou to takové ty vraždy zase toho domácího, ty vošklivé domácí vraždy, vraždy ze zoufalství. Prostě je vidět, že ta populace nějakým způsobem trpí a že ten psychický stav, který nějakým způsobem kolem nás je, se přenáší do těch mezilidských vztahů v rámci těch rodin nebo v rámci těch partnerských vztahů a prostě roste počet mrtvých, což je samozřejmě velmi špatně. Já jsem se také dočetl, tady se nejedná teda v tom případě o mrtvé, ale četl jsem zajímavý článek o tom, že od roku 2021 se zvedl o 37% počet žádostí o pomoc psychologů, psychiatrů a vůbec lékařů, kteří se zabývají vnitřním životem člověka, to znamená duševního zdraví. To je, pane Skalický, tento nárůst, ten je taky způsobený tím, v čem teďka tady, v jakém stresujícím prostředí žijeme. Je to tak? No, to prostředí je uměle vytvářeno jako stresující. Začalo se covidismem a pokračuje se přes válku, že jo? To znamená, rozeštvávají se generace proti sobě, rozeštvávají se pohlaví mezi sobě, proti sobě, rozeštvávají se názorově lidi proti sobě, to znamená, pokud možno se rozbíjí celá ta společnost a vytváří se extrémní názory, vytváří se extrémní postoje, takže pochopitelně to má velký vliv na celou tu společnost. Jo? Další samozřejmě, co nám hrozí do budoucna s tou další chudobou, tak to bude právě nárůst té drobné trestné činnosti, budou to zejména krádeže, drobné podvody a tak dále, které budou páchány těmi, kteří nebudou mít dostatečné morální jaksi zábrany a přitom budou v nějaké tíživé situaci. Paní vrchní státní zástupkyně Bradáčová teďka k tomu měla nedávno vystoupení, bylo to otištěno v odborném tisku, a té se nelíbí právě třeba to, že jsou pachatelé opakovaných krádeží, které nedosahují výše té škody nikoli nepatrné, to znamená nyní 10 000 korun, takže jsou odsuzováni trestním soudem. Považuje to za příliš přísný jaksi postup proti nim. Já to považuji ze strany paní vrchní státní zástupkyně za poměrně neprozíravé, protože ona samozřejmě jako ve své pozici jaksi nese odpovědnost nebo spoluodpovědnost za pořádek v České republice. A byl bych nerad, abychom tady dopadli jako, tuším, že v Detroitu nebo v Chicagu, kdy starosta si dělal starosti, co se stane, až se zavře Walmart, že tam nebudou mít jaksi kde krást. Hmm. Tak to bychom takhle asi nechtěli dopadnout tady. A aby to nebyl signál právě pro ty pachatele, že
když to bude dekriminalizováno, když to bude řešeno v rovině přestupků, tak že to je možné páchat. Další problém samozřejmě je ten, že přestupek většinou se řeší pokutou, protože tam pochopitelně ten správní orgán nemá právo uložit nějaký trest odnětí svobody nebo něco podobného, i s podmíněným odkladem, nebo nějakou takovou sankci, tam ty sankce jsou víceméně velmi omezené. A pochopitelně, jestliže se bude jednat o jedince, kteří jsou ve špatné materiální situaci, tak výkon toho trestu, té sankce, pardon, v případě toho přestupku řízení se to jmenuje sankce, tak bude jaksi ta sankce nevykonatelná, to znamená, tu pokutu nevyberete. A tím pádem ta motivace k tomu řádnému chování, aby ten jedinec jaksi nepáchal tu trestnou činnost, nebude žádná. To znamená, ta situace zhorší jednak tím, že nebude možno ty pachatele trestat, protože pokud prostě nezaplatí, a také potom, že jim skutečně nebude hrozit ten trestně právní postih tím trestním soudem. Jo. Paní státní zástupkyně to srovnávala třeba s, jak si vidí problém v tom, že pachatelé závažných hospodářských trestných činů dostávají malé tresty ve srovnání právě třeba s těmi recidivisty, kteří opakovaně kradou, ale kradou jaksi drobně, v uvozovkách drobně, tak tam je problém samozřejmě zaprvé to, co předvádí policie. Tam pochopitelně ne každá kauza vyšetřována tak, jak by měla. Vyšetřování trvá dlouho, vyšetřování často vedou policejní složky, které nejsou příslušné k tomu, nemají příslušnou odbornost. Víme, že útvar pro odhalování organizovaného zločinu velice často se motal do ekonomických kauz, které patřily jinému útvaru, a byly tam nějaké politické tlaky a tak dále, a pochopitelně podle toho to vypadá. Takže tam je spíš potřeba, aby ty orgány činné v trestním řízení zkvalitnili tu svoji práci a aby třeba se nestíhaly věci, které jsou od začátku nesmyslné. Pokud jde třeba o stíhání dotací, narážím na dlouhotrvající případ pana expremiéra Babiše, tak tam samozřejmě je potřeba asi primárně říct, že dotace jsou zlo a ty dotační tituly, prostě ten systém dotací, který nám tady naděluje Eurochunta, pardon, tak to je potřeba odmítnout a nebude co stíhat, že jo? Takže to řešení bych viděl jinde, než dekriminalizovat ty opakované krádeže, které, nebo opakovaná vandalství, která pochopitelně budou, jsou sice, co se týče do té jednotlivé škody, nepatrné nebo malé, nicméně budou ty občany tady velmi obtěžovat a budou tady dělat velice špatné klima ve společnosti, pakliže prostě budete chodit ke svému autu a budete mít neustále něco ukradeného, nebo budou rozsáhlé krádeže v obchodních centrech, pochopitelně bude to stát neuvěřitelné peníze, které nakonec zaplatí celý všichni lidé. To znamená, ve chvíli, kdy obchodní centrum bude muset najímat ochranky, kdy obchodní centrum bude měnit systém prodeje, kdy obchodní centrum bude označovat zboží tím ochranným čipem, to všechno bude stát neuvěřitelné peníze, jenom proto, že prostě tady naroste počet těchto drobných krádeží a ty náklady samozřejmě budou rozpočteny do ceny zboží, takže podpoří to dále inflaci a tak dále. Takže je potřeba nějakým způsobem prostě asi odbornou diskuzi nad tímhle s tím tématem, ale bál bych se dekriminalizovat to, co se tehdy před asi, já nevím, 15 lety pracně do toho trestního zákona dostalo, to znamená ta recidiva těch trestných činů, které samotné nedosahují té škody nikoli nepatrné, ale jsou páchány opakovaně. Takových trestných činů tady máme opravdu hodně, když si vemete, já jsem nedávno četl, že nějaký člověk vykrádal domy a byl před tím soudem, protože to bylo větší škoda, tak byl to recidivista, který už měl 8 trestů, to znamená 8krát seděl. Takže já si pamatuju před těma lety, kdy se o tom hovořilo, určitě si to víte líp než já,
Takže tehdy přišli lidovci s tím svým sloganem třikrát a dost. Ovšem proti tomu se zvedla vlna odporu, že nemáme tolik věznic a tolik místa ve vězení. Takhle ono, vězeň je drahá věc. Svýho času, nevím, kolik to stojí teď, svýho času, když jsem na to dělal nějakou statistiku, tak vězeň stál denně asi 1200 korun. To znamená, když si to vynásobíte rokem, jste skoro na 500 000 za jednoho vězně, 500 000 za rok, co vás to stojí. Není to samozřejmě, není to o stravě, je to o tom, že toho vězně musíte hlídat, musíte mu nějakým způsobem schánět nějakou práci, musíte nějakým způsobem ho vychovávat, to znamená, musí tam být někdo, kdo se mu věnuje, nebo měl by tam být někdo, kdo se mu věnuje, kdo pečuje o ty jeho budoucí potřeby po ukončení výkonu toho trestu, to znamená, bude ho nějakým způsobem se snažit resocializovat. Je tam řada služeb, které se samozřejmě tomu vězni by měly poskytovat a měly by se poskytovat na patřičné úrovni, takže to musí něco stát. Ta vězeňská služba samozřejmě musí mít nějaké vybavení a samozřejmě musí být ty příslušníci nějakým způsobem placeni, tomu vězni se musí topit, tomu vězni se musí svítit. Takže vězeň je prostě drahá věc a nejsme tady ve Spojených státech, abychom nějakým způsobem na těch asi skoro 3 milionech vězňů, co mají v Americe, tak abychom je vydělávali tím, že budeme pronajímat firmám na nějaké polootrocké práce, tak to tady nějakým způsobem ještě jako nefunguje. Navíc ta práce vězňů skutečně je poměrně obtížně zajistitelná, protože řada činností, vždycky se říkalo, půjdeš do vězení a budeš lepit pytlíky, tak ta řada činností je automatizována, to znamená, ta poptávka po té vězeňské práci není taková, jakou by asi ta vězeňská služba potřebovala. Takže každý vězeň, nebo kdokoliv, kdo se nedostane do vězení, je pro stát vítězství, proto také se zaváděly alternativní tresty, odklony, tresty domácího vězení, to všechno je samozřejmě plus nejen pro toho člověka, který třeba není vytržen z toho rodinného prostředí a může nějakým způsobem zajišťovat obživu nebo něco podobného, ale samozřejmě je to plus i pro stát, že nevydává ty peníze na toho vězně, kam nevím, kolik je to dnes, a když jsem to zpracovával, tam viděl jsem se, potom bylo to asi 1200 na den. Já jsem se... Takže... Tento týden, připomínám, tento týden jsem se dočetl, že vězeň stojí dneska 1900 korun denně. Tak už vidíte, jak ten čas běží, ale jak říkám, jestliže máme 18 000 vězňů, krát 365, krát 1900, je to skutečně velmi drahá legrace, někoho zavřít do vězení a i ten stát se musí rozmýšlet, jestli to má udělat a jestli skutečně je to potřeba udělat. Tam jedna věc je samozřejmě nějaká ta resocializace toho člověka, aby tu trestnou činnost dále nepáchal. Nějaká je nějaká jako obecná prevence, to znamená prostě toho člověka zavřou pro výstrahu ostatním. A potom pochopitelně tam je význam v tom, že ta společnost je chráněna, že ten jedinec, který není resocializován, je z té společnosti jaksi vyjmut a je uzavřen, aby nemohl třeba páchat nějaké násilí nebo páchat nějakou tu trestnou činnost. To jsou asi významy toho trestu odnětí svobody, ale říkám, je potřeba velmi zvažovat, kdy to odnětí svobody jako vyslovit a kdy ho uložit a kdy prostě by bylo na místě uložit nějaký alternativní trest. Pochopitelně ve chvíli, kdy někdo páchá tu trestnou činnost opakovaně, nebo jí spáchá trestnou činnost velmi závažnou a třeba těch svých činů doopravdy nelituje, není prostě nějakým způsobem jaksi ochoten uznat prostě závadovost toho svého jednání, tak asi nezbývá nic jiného, než ten trest odnětí svobody ukládat. Samozřejmě, co je proti tomu a co je velký problém, je současný prostě výskyt a nárůst politických procesů, které samozřejmě v civilizované společnosti vůbec nemají místo. Že? To je bohužel forma totality a tam pochopitelně je to věcí asi svědomí a slušnosti každého státního zástupce, každého soudce, každého policisty, jestli se k tomu propůjčí nebo jestli se k tomu nepropůjčí. To, co se děje, to je prostě v rozporu s zdravým rozumem a bohužel teda i s právem pravděpodobně. Já samozřejmě nemám přístup do spisů, ale třeba to, co se stalo teďka panu Vrábelovi,
nebo Vrabelovi, nevím, jak se čte krátce nebo dlouze. Dlouze. To je děsivý, protože jak jsem se seznamoval s tím, bohužel teda jenom v médiích, nejsem ten, který by si mohl přečíst spis, tak ten člověk něco řekl, ten člověk si něco myslel, ten člověk zkompiloval dvě věci, zkompiloval zprávu o letadle F-35, které víceméně, kterým se má zadlužit naše současná, budoucí, přes budoucí a další generace a zlikvidovat ekonomika této země, a které víceméně pro účely obrany státu je srovnatelné se současnými letadly Gripen. Nicméně má jednu výhodu, dá se s ním útočit. Je to útoční stroj. Tak a to se dozvěděl od paní Černochové a od dalších lidí. A pak historická informace tady existuje od paní Langšádlové, tehdy poslankyně poslanecké sněmovny parlamentu České republiky za TOP 09, která prohlásila, že jaderná válka s Ruskem je naší povinností. Je to nalezitelné na internetu a je to ověřitelné. Jestliže si někdo tyto dvě věci zkompiluje, tak mu samozřejmě z toho vzniklo to, co řekl. A ten člověk asi pravděpodobně tomu, co říkal, věřil, minimálně v tom okamžiku, kdy to říkal. A ten trestný čin šíření poplašné zprávy je trestný čin úmyslný. To znamená, obecně platí v trestním právu, že trestný čin musí být spáchán úmyslně, jestliže v zákoně přímo není uvedeno, že může být spáchán i z nedbalosti. Takže jestliže někdo šíří poplašnou zprávu, tak ta poplašná zpráva musí být nepravdivá, to je první podmínka, pak musí být schopná způsobit to, ten neklid ve společnosti, pobouřit tu společnost nebo zneklidnit nebo vyvolat paniku, a potom samozřejmě ten jedinec, který to šíří, ten budoucí obviněný, budoucí odsouzený, musí vědět, že to, co říká, není pravda. Aby to bylo spácháno, aby byla naplněna ta takzvaná subjektivní stránka trestného činu. A já jsem se nikde nedočetl, že se soud, policie nebo státní zastupitelství zabývalo subjektivní stránkou spáchání trestného činu pana Vrábela. Takže tady jako upřímně řečeno mě velmi mrazí, že to, co je jaksi běžný, to, co se prokazuje u podvodníka, u defraudanta, to znamená ta subjektivní stránka trestného činu, že prostě páchal ten skutek úmyslně, tak se nějak na to zapomněl a neprokazovalo se to u pana Vrábela, nebo mi něco uteklo samozřejmě, je to možný, ale říkám, je to, aby někdo mohl šířit poplašnou zprávu, nebo aby někdo mohl popírat podle paragrafu 405, tak musí skutečně vědět, musí to dělat úmyslně. Konec konců, co k tomu paragrafu 405, tomu popírání, existuje nádherný komentář pana doktora Hercega, bohužel teda dnes již Neboštíka, což byl velmi významný právník, a ten právě komentuje ten paragraf 405, je to v komentovaném vydání trestního zákoníku autorizovaném, co možná měl by asi každý soudce se s ním seznámit. A tam právě je jasně napsáno, že aby někdo spáchal tu 405, to popírání, tak musí jít o vědomé šíření nepravdy. To znamená, on musí vědět, že to, co říká, není pravda, anebo musí alespoň jaksi mít vědět za to, že to není pravda, jo? Že musí se dopustit něčeho hodně hrubého. To znamená, že jako jakýkoliv prostor, kde je nějaká pochybnost, tak tam samozřejmě není místo pro stíhání toho zpopírání, což je třeba zřejmě případ paní učitelky Bednářové nebo pravděpodobně případ i Svobodného rádia. Je to tak. Na druhou stranu, pane Skalický, jak je možné, že není stíhán pro poplašnou zprávu pan Flegr, který v době covidového šílenství vykřikoval, že tady budou ležet mrtví na ulicích po covidu a že nebudou stačit márnice a že budou na ulicích mrazáky, kam se budou dávat mrtví. Nic z toho se nestalo, protože jsme všichni věděli, že se to nestane, ale nikde jsem se nedočetl jedinou větu o tom, že by někdo pana
Flégra, docenta Flégra, že by ho někdo obvinil z šíření poplašné zprávy. A poplašná zpráva to byla. Ano, ale tady narážíme na to, co jsem říkal. Aby to byla poplašná zpráva jako trestný čin, aby to bylo ten trestný čin šíření poplašné zprávy, tak by Flégr musel vědět, že to, co říká, není pravda. Pakliže on sám věřil tomu, že ten virus je tak nebezpečný, že tady budou ulice plný mrtvol, který budou hnít na ulicích a budou se stěhovat do nějakých pojízdních mrazáků, a on tomu věřil, on v tom byl přesvědčený, tak samozřejmě ve chvíli, kdy policejní orgán ho vyslechne a jestli nesežene jiné důkazy, třeba že se v restauraci někde mezi kamarády tomu svému výroku smál, jak někoho napálil nebo něco podobného, to znamená, nebude schopen zpochybnit to, že tomu sám věří, tak ho nemůže stíhat, protože to šíření poplašné zprávy je úmyslný trestný čin. To znamená, on musí vědět, že to tak není a říkat to, že to tak bude. To znamená, on musí vědět, že ty mrtví tady nebudou a aby vyděsil lidi, tak bude říkat, že ty mrtví tady budou. Je otázka samozřejmě, že pan Flégr si někdy přiznal, že to řekl jen tak. Já jsem to někde jako v prostoru zaslechl. To by samozřejmě ve chvíli toto, kdyby toto řekl, že tady budou plné mrzáky mrtvých a v jiném médiu, třeba za 2 měsíce nebo za rok, to už je jedno, řekl, já jsem to řekl jen tak, abych lidi vyděsil, tak to je doznání k tomu, že šířil poplašnou zprávu. A ve chvíli, samozřejmě, jestli nás poslouchají orgány činné v trestním řízení, tak by se tímhle s tím tohle, co si měli vygooglit, najít. Zaprvé poplašnou zprávu, mrazáky plné mrtvol, tisíce, já nevím, kolik tady mělo být mrtvých. Za druhé, já jsem to řekl jen tak, protože jsem chtěl lidi vyděsit. No tak pochopitelně ve chvíli, kdy tyto dva výroky autorizované dám dohromady, no tak mám dokonaný trestný čin. Tak jdeme na jiné téma, i když toto je velmi zajímavé, ale co to mě zaráží, pane Skalický? Zajímal by mě váš názor. Já jsem zhrozen z ohromného nárůstu trestné činnosti mladistvých, a to včetně činů nejhorších, nejtěžších. Nikdy, taky jsem o tom četl, nikdy se nestalo, nebo nebylo v tomto věku běžné, aby se tady utvořily gangy 13-12 letých lidí a přepadávali lidi, kteří jdou po ulici ve městech, velkých městech osamostaně, okrádali je. Teď dokonce jsem čet, že nějaký 9letý kluk nebo nějaký mladý kluk vyvraždil 9 lidí a nemůže být trestán. Myslím, že to bylo v Srbsku, v Bělehradě. A místo toho vzali do vězení jeho otce. Kde se to v těch dětech bere? Já si myslím, že to je obecný rozklad společnosti, ke kterému dochází. To znamená ztráta hodnot. Je to to, o čem hovoříme, to znamená úmyslné rozbíjení společnosti, úmyslné rozkládání společnosti, ničení rodin, tažení proti rodině, tažení proti klasické rodině, muž, žena, děti. To pochopitelně v současné době pomalu je trestný, že jo? Ano. Teď, když tam není něco, když tam nejsou dvě lesby, nebo když tam nejsou dva homosexuálové, nebo když tam není trolejbus třeba, že jo, pohlavně, nebo já nevím, to, co se všechno prohlašujou, tak je to pomalu jako divný, že ty rodiny jsou normální. Četl jsem mimo jiné ze Spojených států informaci, že v současné době dělali šetření mezi mladistvými ve Spojených státech a 25%, to znamená každý čtvrtý, nebo 20%, každý čtvrtý Američan, to je 25%, si není jist svým pohlavím. To znamená, ta psychologická masírka, ta likvidace hodnot vede skutečně k tomu, že ti lidé, ať už se nechají fyzicky mrzačit, co se týče toho pohlaví, ať už samozřejmě nerespektují žádné hodnoty, to znamená ani třeba život,
nerespektují majetkové hodnoty. Takže je to skutečně destrukce té společnosti, kterou považují za úmyslnou, kterou považují víceméně za programovou, za řízenou, protože společnost, která se zdestruuje, tak volá po řešení, volá po nastolení pořádku v uvozovkách. Viděli jsme to v Německu, v Itálii ve 20. a 30. letech. Takže je tady, domnívám se, že se jedná právě o umělé vytvoření poptávky po teroru, po víceméně zotročení těch lidí a že ta destrukce společnosti je řízená a plánovitá. A z toho samozřejmě vyplývá to násilí a ten rozklad společnosti, co se týče mladých lidí. Konec konců nemusí to být, vy jste zmínil kriminalitu, ale když se podíváte na to, co převádí mladí lidé ve škole, já jsem nedávno dostal nějaké video ohledně mladých ekonomů, kteří momentálně by měli maturovat na střední ekonomické škole. To je neznalost, kterou bychom si nedovolili na základce. Takže je to samozřejmě problém vzdělanosti, problém toho, že samozřejmě je třeba tažení proti matematice, protože matematika se hád musí umět a nedá se okecat. Takže obecně klesají nároky na vzdělání těch lidí. Kdysi dávno platilo, že vysokou školu udělá 20% lidí a 80% lidí na ní nestačí. Tak samozřejmě, abychom měli více vysokoškoláků, tak to není o zvýšení píle, ale to snížení úrovně toho vysokého školství. To znamená, my v současné době vysoké školství na řadě míst máme na úrovni středoškoláků. Že jo? Ty střední školy, jak už jsem se vás zmínil, právě ty mladí ekonomy máme na úrovni základky, kde máme základku, nevíme, že na úrovni nějaké zvláštní školy. Takže je to prostě katastrofa, kam se podíváme a je to o tom, že jsme prostě spichli, žili jsme v nadbytku, žili jsme prostě v přepichu a zapomněli jsme na to, že pochopitelně po té naší společnosti někdo kouká a tu naší společnost se někdo zlikvidovat, kdo to je, asi zhruba víme, a volí tyto cesty. No je to právě tak, já jsem četl nedávno dvě zprávy ohledně toho, co říkáte. Za prvé jsem četl inzerát o nějaké firmy průmyslové, která nabízela šílené peníze odborníkům, kteří umějí dělat s těmi NC stroji, to znamená dělníky s vysokou kvalifikací, tak jim nabízeli strašlivé peníze okolo 50-60 tisíc měsíčně. A to byla jedna informace, ty lidi nejsou zkrátka. A hned vedle toho jsem četl, někde teďka na severu myslím, že se zavírá učňovské středisko, protože se jim tam nepřihlásil na učební obor zedník ani jeden zájemce. Tak by mě zajímalo, jak to učňovské školství, to je u nás ve psí, tak by mě zajímalo, kdo tady bude stavět domy, kdo bude opravovat ty domy, kdo bude vůbec dělat tu komunální údržbu, až tyhle ti staří lidé, kteří to teďka dělají a mají se velmi dobře, jsou velmi žádáni a velmi dobře placeni, až zestárnou, tak kdo to bude dělat? My si nevychováváme. Ne, je to skutečně katastrofa, co říkáte. Včera jsem byl na návštěvě u kamaráda, montovali mu fotovoltaickou elektrárnu, montovali to dva Ukrajinci. Minulý týden jsem byl v restauraci, obsluhovala mě velice hezká, příjemná Ukrajinka. Prostě propadáme se skutečně do pekel a je to samozřejmě vina naše, že jsme si to prostě nechali tohle všechno líbit a že ta pravidla pro fungování společnosti jsme tímto způsobem eliminovali, že jsme prostě tu normální společnost zlikvidovali, vyřešili a teďka prostě budeme za to těžce pikat. Budeme, ano. Mám podobné zkušenosti jako vy, my jsme byli před časem, když jsme jeli k soudu se Soňou, tak jsme museli dát auto poprvně v životě do Paládia. Já jsem tam v životě nebyl, Soňa taky ne, tak jsme to teda našli na mapě, jak se tam jede, tak jsme tam zajeli. No a tak jsme pospíchali k tomu soudu, že jo, abychom přišli včas a když jsme odtamtud odcházeli, tak nehledě na to, že jsme tam to měli auto 7,5 hodiny nebo 8 hodin, takže to bylo drahý jako pes, ale to je jedno. Jenomže my jsme si neuvědomili, ke kterým jsme patřili, my jsou tam 3 patra nad sebou.
tak jsme tam hledali nějaký zřízence a první zřízenkyni, kterou jsme tam z toho paládia, tam toho parkoviště, no tak to byla Ukrajinka, která uměla velmi málo česky. No, ale jako prostě bohužel naši jaksi občané většinou touží potom parazitovat nějaké takzvané neziskovce, kde se nedělá nic, nemusí se nic umět, jenom se jaksi páchá škoda, kdo se tam nedostane, no tak pochopitelně už musí něco dělat, ale snaží se nějakým způsobem zaujmout nějaké úřednické místo, kde také mnoho nevyprodukuje a ty, jaksi, ty plodné, něco dělající lidi, tak ty nám tady nahrazují cizinci. Je to katastrofa českého národa. Je, protože o Češích se říkalo, že mají zlaté ručičky, to už dávno neplatí. A měli invenci, to znamená, byli schopni si poradit v kritických situacích, byli schopni nějakým způsobem improvizovat, vymyslet řešení a to všechno prostě my tady jak si zahazujeme. Jo? My tady prostě ty technické obory nějakým způsobem nerozvíjíme. Bohužel je to tak. A poslední téma, pane Skalický. Naše vláda s velkým jásotem podepsala se Spojenými státy obranou smlouvu. Touto smlouvou v podstatě legalizovala vytvoření z amerických základen u nás. Touto smlouvou vytvořila prostředí pro trvalé umístění cizích vojsk na našem území. Já jsem to přirovnával k onomu slavnému Bilakomu zvacímu dopisu v 68. roce. A já na druhou stranu se podívejme do Německa jako takového, kde to tam mají od války, anebo na Okinavu, kde to tam mají taky od války, jak se v místech, a to jsem si přečetl prosím na mainstreamu, co se týče Okinavy, v místech soustředění amerických vojáků na základně v Okinavě je tradičně zvýšený počet trestných činů působených americkými vojáky o 20% vyšší než místními lidmi v průměru po celém Japonsku. Vychází to z toho, že oni mají všude, že nepodléhají ani policii, ani jurisdikci daného státu, ale armádě a jurisdikci Spojených států, přičemž veškeré území těch základen není území Japonska nebo v tomto případě Německa nebo bude u nás České republiky, nýbrž to je území Spojených států a je naprosto svrchované. Co tomu říkáte, co to je za lidi, kteří tuto smlouvu podepsali? Takže zaplať pánbu, ještě není všem dům konec, je to návrh vlády a musí to projít parlamentem. Mně to evokuje jiný dokument, než který jste zmínil, mně to evokuje smlouvu mezi Československem a Sovětským svazem o dočasném pobytu sovětských vojsk, střední skupiny sovětských vojsk na území Československa, kterou odsouhlasoval tehdejší komunistický parlament v roce 1968 po okupaci. Tenkrát se našlo, pan Vocloň, ale hlavně pan doktor Kriegel. Mimochodem, pan doktor Kriegel byl narozen na Ukrajině. Byl to člověk lékař židovského původu, interbrigadista, který byl velmi statečný, byl to asi nejstatečnější muž toho pražského jara, který hlasoval proti pobytu jaksi, nebo proti legalizaci okupace Československa tehdejší. Byť jaksi jako argument pro prohlasování této smlouvy byly na chodbách tehdejšího parlamentu přítomni okupační vojáci. Je jaksi ke cti tehdejšího komunistického parlamentu, že k tomu, aby tohle odsouhlasili, museli mít na chodbě ty okupační vojáky. Takže to nebyla taková ta zrada jako z plezíru, ale aspoň k tomu někdo nutil. Jo? Byť teda samozřejmě byli tam stateční lidé, což by bylo 7 lidí, a já si tam nejvíc vybavuju toho pana doktora Kriegla, který mimochodem velmi statečně odmítl podpis moskevských protokolů. Ano, jediný. Jako jediný, přesně tak.
Takže je to Česká televize, teďka o víkendu uváděla velice zajímavý film, jako reminiscenci životopisnou Emanuela Moravce. Jmenuje se to Anatomie zrady a samozřejmě já se divím, že to uvedli a jsem čekal, že tohle ten film bude cenzurován a je možný, že už spolehají na to, že ta populace je tak zmasírovaná, že žádné jaksi evokace nějakých pocitů z toho mít nebude, tak já bohužel ty pocity se mi prostě vybavovali, že jo, ať už teda ten 68. rok, anebo právě z toho uměleckého zpracování, byť tam byly historické nepřesnosti, tak z té doby okupace. Prostě samozřejmě tato smlouva se Spojenými státy není pro Českou republiku nijak výhodná, neeliminuje žádné nebezpečí, které by České republice mohlo vzniknout. Naopak je výhodná pro Spojené státy, protože pochopitelně vytváří další jaksi cíl pro případný konflikt, to znamená diverzifikuje ty cíle, ušetří to nějaké město jiné, tím, že bude ten potenciální nepřítel, který asi je považován v současné době za Ruskou federaci, tak bude nějakým způsobem eliminována. Třeba tady ta základna. Samozřejmě to v případném konfliktu to povede k tomu, že to s jistotou zatáhne Českou republiku do toho konfliktu, protože pochopitelně nějaký úder proti místní základně se tady bude prezentovat jako úder proti České republice, takže zvyšuje to riziko zatažení České republiky do válečného konfliktu, vytváří to další nástupní prostor pro případné agrese. Je to maximálně nevýhodné pro Českou republiku. Nevidím v tom žádný přínos a pochopitelně, co jste zmínil, že američtí vojáci mají občas jaksi ve zvyku páchat nějakou trestnou činnost, tak jako je potřeba si uvědomit, že už dávno americká armáda není tou elitou. I ve Spojených státech klesají nároky na rekruty, to znamená, tam je potřeba samozřejmě, aby ten rekrut splňoval nějaké psychické, nějaké fyzické, nějaké morální a nějaké intelektuální předpoklady. A samozřejmě, jestliže má splnit ty fyzické, to znamená, nemá mít 160 kg, má být schopen samostatného pohybu bez vozíku, tak pochopitelně je potřeba jaksi omezit ty požadavky jiné, to znamená třeba ty intelektuální anebo ty morální. Takže pochopitelně ty američtí rekruti taky nejsou prostě v současné době už ten výkvět společnosti jako kdysi dávno, že jo? Takže je potřeba se s tím nějakým způsobem smířit, je potřeba apelovat na poslance, aby poslanci, byť mají 108, ale i mezi těmi poslanci třeba může někdo být, aby tu smlouvu nějakým způsobem ke schválení nedoporučili, po případě apelovat na senátory, aby to vrátili. Samozřejmě o osobě současného prezidenta nemám žádné pochybnosti. Já jsem přesvědčen o tom, že se SPD bude snažit všemi silami omezenými obstruovat, ono nic jiného se dělat nedá a jsem zvědavý, jak se k tomu postaví hnutí ANO k tomuto schvalování. Ale to stejně nestačí. Tady je skutečně potřeba, aby to zastavil někdo, kdo je z té pětikoalice. Je potřeba připomenout, že máme velmi špatné zkušenosti s pobytem cizích vojsk na území České republiky a že ten, kdo cizí vojska na území České republiky nějakým způsobem přitáhne, tak rozhodně nezíská popularitu mezi občany. Domnívám se, že v příští volební kampani to bude velmi závažné téma volební kampaně.
tím, že víceméně je Česká republika opět svým způsobem vojensky okupovanou zemí někým. Jo, to, že samozřejmě Česká republika je vazalem, Česká republika není suverénním státem, Česká republika má vazalskou vládu, že? To znamená, to jsou fakta, tam asi s tím nic neuděláme, ale tam třeba stačí zmínit třeba ten veletoč současného premiéra Fialy, když si na Google vyjedete jeho projevy z roku 2014 a srovnáte je s dneškem. Jo, jeho projev z roku 2014, který říká, budeme suverénní, budeme sebevědomí, neexistuje bruselské řešení, které by fungovalo. To jsou jeho výroky z kongresu ODS v roce 2014. Revoluce normálních lidí, jeho výrok z roku 2014. Takže tam je, toto mě právě třeba naskočilo při tom filmu, že prostě ty lidi se prostě skutečně jako katastrofálně mění a nevíme, jestli se změnili, nebo jestli tam to byla hra a tohle není hra, nebo jestli tam to byla skutečnost a tohle je hra. Jako nemám z toho víceméně jako nějak si co vzít, jo? Je to hrozivý, ale říkám, je potřeba hlavně říct, že tato smlouva nemá s obranou České republiky příliš vůbec co dělat. Společně. Tam je skutečně ty výhody jsou pouze pro tu druhou stranu, to znamená, ať už to je nástupní prostor, anebo to je prostě alternativní cíl, tak jak ty cíle jsou po celém světě, tak aby prostě se nějakým způsobem rozložili a rozmělnili ty případné odvetné útoky. Tak vážení přátelé, máme po 8 hodině. Pane Skalický, my si dáme do 4:09 přestávku a vy, vážení posluchači, můžete psát SMSky k dnešnímu pořadu s připomínkami, dotazy na známý telefon do studia Beta 731 720 756 a od 8:45 i volat přímo do pořadu. Pane Skalický, já se budu ve 8:45 zase těšit na slyšenou. Já také děkuji vám. Máme po přestávce a já volám pana Jana Skalického, slyšíme se? Já vám přeji ještě jednou dobrý večer, slyšíme se. Já vám přeji taky ještě jednou dobrý večer. A ještě než dáme prostor vám, našim posluchačům, mám tady na pana Skalického ještě jeden dotaz ze studia. Dneska máme 2. května. 3. Května. Včera bylo 2. května. Včera bylo to tragické výročí umučení 45 osob, civilistů v domě odborů v Oděse. A nikde jsem nedočetl se, že by se to nejenom vyšetřilo, ale že by se to začalo vyšetřovat. Co vy na to? Přesně tak. Doporučím posluchačům, aby si stáhli a v překladači přeložili práce kanadského historika a politologa Ivana Kačanovského, píše se to Kacchanovsky, který se věnuje současným dějinám Ukrajiny. Je to mainstreamový politolog a mainstreamový historik, to znamená, že ve svých výrocích je velmi opatrný, na druhou stranu není to prostitut, to znamená nelže. On třeba ve svých pracech neuvede CIA zorganizovala, ale uvede cizí tajná služba zorganizovala. Ale každému to je jasný, ale samozřejmě to tam naleznete. A věnuje se třem základním tématům, koho zajímá Ukrajina, tak věnuje se masakru v Kyjevě, to znamená majdanský masakr, kdy odstřelovači najatí z prostoru ovládaného takzvaným Majdanem zavraždili téměř 100 lidí. Vraždy nebyly vyšetřovány, nebyly vyšetřeny, nebyl nikdo potrestán do dnešního dne. Pak se věnuje vraždám v Oděse, tomu masakru, kdy byli umučeni, upáleni, bylo to tuším 45 osob, a pak se věnuje dopadu těchto událostí na rusko-ukrajinské vztahy. Říkám, je to mainstreamový historik, přednáší na vysoké škole v Kanadě, je to v Kanadě žijící člověk, už asi má kanadské občanství, takže je velmi opatrný a velmi vybíravý ve svých výrocích, ale nelže. Takže tam je možno čerpat informace. Třeba ta práce o vraždách v Kyjevě, to znamená o té objednávce,
dodávce, která víceméně měla naplnit to, co řekla Nulandová, fuck EU, že? Fuck EU, to je ten známý odposlechnutý hovor, asi jedna z posledních věcí, co služba bezpeky Ukrajiny, ta ukrajinská bezpečnostní služba udělala pro svoji zem, že tohle zveřejnila, tak to bylo víceméně znegování té snahy Evropské unie, respektive spíš Německa, Steinmeiera, současného spolkového prezidenta, pokud vím, tehdejšího ministra zahraničí, který chtěl mírové urovnání. A samozřejmě to fuck EU, jako slušně přeloženo k čertu s Evropskou unii nebo k čertu se Steinmeierem, bylo, že to řešení oni chtěli jiné. Potom tam samozřejmě ten odposlechnutý hovor o tom, kdo bude tvořit tu ukrajinskou chuntu, že jo? Kdo tam být nesmí a kdo tam být může. Takže pochopitelně ten úkol, to vyvolání té občanské války, kterou pokud vím teďka v neděli, se zesměšnil a udělal ze sebe úplného idiota Lipavský, když panu Kobzovi řekl, že na Ukrajině žádná občanská válka není, že to je ruská imperiální válka, takže tohle to všechno on jako buď skutečně jako je jako za hranicí demence a neví to, anebo prostě musel dostat něco za to, aby to nevěděl a u toho blbce ze sebe udělal, ale takže prohlásil, že panu Kobzovi, že válka, občanská válka na Ukrajině je sprostá lež, že? Což těch 15 000 mrtvých tam asi není, kteří tam byli od roku 2014 do roku 2022, těch, já nevím, 300 nebo 400 dětí tam také není, tam není. Takže víceméně tady někdo popírá prostě hromadné vraždění lidí. Ale jako prostě svobodného rádia voliče varovali. Já si myslím, že všichni posluchači asi mají čistý svědomí, že tohle nezvolili, no tak máme, co si naši spoluobčané zvolili. Přesně tak, ano. A ono tady ještě další věc, co se týče tady toho problému. Já jsem se taky dočetl už tehdy, že oni většinou, ty ostřelovači v tom Kyjevě, velmi rychle přišli o život. Ten právě proto ten jeden, dokonce to video je ještě někde ke stažení, ten jeden víceméně vypráví, že byl najat tím Sakašvilim jako agentem a dělal tuto práci a že se přiznává k tomu právě proto, aby o ten život nepřišel, protože většina těch jeho kolegů je mrtvých. Ano, samozřejmě asi nejsme schopni z pozice občanů České republiky, jaksi nezaměstnaných ve státní správě a nezaměstnaných v orgánech činných trestním řízení, navíc tam ani to České republice nepřísluší tohle vyšetřovat, nejsme schopni zjistit pravdu. Ale pochopitelně těžko se bude někdo přiznávat k masové vraždě, aniž by k tomu měl nějakou motivaci. A pochopitelně je potřeba to dát do kontextu s prací toho Ivana Kačanovského, která je skutečně vědecká, to je profesionální vědec, který skutečně tam má grafické znázornění těch jednotlivých tras střel, odkud bylo stříleno, v jakém úhlu, kdo v těch budovách byl. Jsou tam fotografie dokumentární k tomu pořízené z té doby. Jsou tam pořízené fotografie těch obětí. To znamená, je to velice pečlivě zpracováno, měla to poměrně dlouhý čas. Je to většinou na britských zdrojích, to znamená, nemá to nic společného s Ruskem a s ruskou propagandou, ten upozorňuji, je to na kanadských zdrojích, na amerických zdrojích, na britských zdrojích, je to na britské akademii třeba. Ale tam, když si dáte do Google Ivan Kačanovský, Majdan masakr, jo, nebo něco podobného, nebo Oděsa masakr, nebo Relations Russia Ukrajina, tak vám vyjedou ty jeho práce, které se dají přes překladač překládat a který třeba ten masakr v Kyjevě, to je práce, která má asi 100 stran, velice rozsáhlá, která popisuje právě ten zločin, tu tragédii, která měla za následek právě to zmaření toho mírového urovnání, které zprostředkovával Steinmeier jako minister zahraničí Spolkové republiky Německo. Samozřejmě dělal to ve svém zájmu, protože již znal ten plán, který prezentoval pan George Friedman ze Stratforu, to znamená rozdělení Německa a Ruska od sebe, aby nějakým způsobem Německo bylo odděleno a tím pádem i my samozřejmě od ruských zdrojů a bylo víceméně diskvalifikováno z hospodářské soutěže. Takže pochopitelně tohle
to bylo pravděpodobně panu Steinmeierovi známo, proto jednal tak jednal, snažil se o mírové urovnání, tu mírovou dohodu dotáhl do konce, ta byla podepsána a v důsledku právě podepsání té mírové dohody evidentně došlo k velké nespokojenosti z toho, že by prostě ten puč nevyšel, že by tam došlo k nějakým volbám, které by zase nějakým způsobem prostě si rozhodovali Ukrajinci sami, což nešlo připustit, že aby Ukrajinci rozhodovali o svém osudu sami, tak došlo k tomu zavraždění, já nevím kolik, 80 až 100 lidí, nevím kolik to bylo těch postřílených lidí v Kyjevě. Bylo úplně jedno, jestli to je policista, jestli to je příslušník Berkutu, ano. Nebo jestli to je demonstrant, prostě kdo se aminul, tak samozřejmě byl zavražděn. Je to tak. Nám tady poslala paní Silvie z Ústí dotaz, nebo spíš informaci, a v podstatě jsem se na to chtěl zeptat i sám. Já to přeštu, potom se o tom popovídáme. Dobrý večer, pánové. Pane Skalický, teď jsem si přečetla na Alternativě, že Medvěděv řekl, že kapitulace Ukrajiny už nepřichází v úvahu. Je jediná možnost fyzicky zlikvidovat Zelenského a jeho kabalu. Vše bylo řečeno v rámci napadení Kremlu drony a pokusu atentátu na Putina. Děkuji za názor Silvie Soustí. Já jsem se na to chtěl taky zeptat. Pane Skalický, co říkáte na ten útok těch dronů na Kreml? Takhle, ten útok je druhý. Podle ruských médií došlo asi před týdnem k útoku na nějakou fabriku, asi 50 kilometrů od Moskvy, v době, kdy ji měl navštívit Vladimír Putin. To znamená, že to byl jako první atentát, nebo první pokus o atentát na ruského prezidenta, a toto by byl jakoby druhý. Ukrajina popírá, že by se tohle z toho dopustila. Je otázka, kdo zatím stojí, je otázka samozřejmě, zda se nejedná o propagandu z ruské strany, nějakým způsobem prostě připravit půdu pro parád pobědy, to znamená pro tu přehlídku vítězství 9. května, kde se očekává nějaká akce, nějaký útok ze strany Ukrajiny, protože nějaký ukrajinský oligarcha, pokud vím, dal nabídku, že zaplatí několik milionů dolarů tomu, kdo tam nějaký atentát spáchá. Takže to bude, je to poměrně zavlákavé téma. Zatím to ruská FSB nechává bez povšimnutí, pokud vím, ten oligarcha ještě žije. Tak je otázka, jestli to samozřejmě je pravdivé, to nejsem schopný ověřit a musíme vyčkat času, ale já bych se domníval, že to pravdivé je, ale že to ani nemusí být akce Ukrajinců, ale že to může být akce pod falešnou vlajkou nějaké třetí strany, z toho důvodu, že v případě, že dojde k těmto pokusům o zavraždění Vladimíra Vladimiroviče Putina, tak může být snaha vyvolat odvetnou reakci ze strany Ruské federace a zavraždit Zelenského nebo nějakou větší část ukrajinského vedení, což by se teoreticky mohlo někomu hodit mimo Rusko. Takže je samozřejmě tohle všechno je diskutabilní a všechno jsou víceméně otevřené varianty, zda to je a zda to skutečně páchají Ukrajinci, anebo zda to páchá nějaká třetí strana, která chce vyvolat reakci, nějakou reakci Ruska, potažmo eskalovat ten konflikt dál. Co se týče jaksi toho, že by jaksi kapitulace nepřipadala v úvahu nebo něco podobného, tak ta vojenská situace tomu zdaleka neodpovídá. To by Rusko muselo skutečně hluboce sahnout do rezerv, to se jim evidentně nechce, protože v případě eskalace by byli vyčerpáni a oni se nechtějí nechat vyčerpat. V případě, že by došlo k nějakému střetu mezi Spojenými státy a Ruskou federací jaksi napřímo, tak by, kdyby vedli velice rozsáhlou válku proti Ukrajině, a ne to, tu válku, která je v velmi omezeném rozsahu, tak by přišli o spoustu techniku, o spoustu živé síly a byli by ve velké nevýhodě. Čínská lidová republika jim neposkytuje tu, jaksi, ten support, tu pomoc, kterou by asi si představovali, protože pochopitelně stále od Číny nemají dodávky zbraní, dodávky munice,
dodávky nejrůznější vojenské techniky, mají zatím pouze civil. Takže domnívám se, že si k tomu výroku Medvěděva došlo, tak to je spíš propagandistický výrok, a nebo spíš k tomu nedošlo, jo? Protože tam skutečně jako adekvátní odpověď, že by Ukrajina se snažila nějakým způsobem připravit o život Vladimíra Putina, by bylo odpovědět a zaútočit na ukrajinské vedení, ukrajinské politické a vojenské vedení. Což zatím ani v žádné světové válce se to nedělalo. Jo? To znamená, nedělalo se to ani ve vietnamské válce, nedělalo se to ani v Koreji, nedělalo se to nikde, protože samozřejmě vždycky ty strany nějakým způsobem chránili ty vedoucí představitele toho protivníka z toho důvodu, že jak si na konci toho konfliktu je potřeba s někým jednat, je potřeba, aby vám někdo podepsal tu kapitulaci, že jo? To je největší průšvih. Třeba v Iráku bylo to, že zavraždili Saddáma Husajna, protože pochopitelně tam měli ten problém pořád, protože pochopitelně on se nemohl nikdo vzdát, když byl ten vedoucí představitel státu mrtvej. To samý vražda Kadáfího, že jo? To znamená dobytí Líbie ve chvíli, kdy byl Kadáfí mrtvej, no tak pochopitelně byla velmi problematická. To znamená, že dějiny nás učí, že prostě je potřeba nějakým způsobem chránit toho představitele, toho protivníka, aby mám někdo mohl podepsat tu kapitulaci, že jo. Takže co se nedělalo, a proto mi to připadá velice, velice prapodivný, a buď ty Ukrajinci jsou skutečně jako idioti, si to udělali, nebo je to ta ruská propaganda, a nebo je to skutečně snaha třetí strany vyvolat reakci Ruské federace, aby třeba zbavili je Zelenského, který se mohl stát nějakým způsobem nepohodlným, mohl se utrhnout se ze těch zumbů, nemusí plnit pokyny tak, jak třeba si oni představují ty loutkáři, který nějakým způsobem ho řídí nebo řídili, a může to být snaha nějakým způsobem potom svéct tu vinu na Ruskou federaci a de facto takhle to udělat. Jakám těch variant je celá řada, co si můžeme jaksi vykládat o tom, ale každopádně je to v současných jaksi dějinách moderního válčení, je to poměrně nezvyklý způsob a poměrně jako hloupý způsob. Tak vezmeme si, že na Hitler bylo spácháno, já nevím, asi 40 atentátů. Ale ty byly uvnitř, ty nebyly uvnitř, jako ani Sověti, ani Američani, ani Britové víceméně nešli páchat atentát na Hitlera. Ano, ano. To je pravda. Jo, to znamená, byly to vnitřní problémy Německa. Ten poslední, že jo, ten Stauffenberg, že jo, to byla snaha o záchranu Německa, to znamená o uzavření míru v době, kdy Německo bylo jaksi odsouzeno k zániku. A potom to byli samozřejmě protifašistický bojovníci, nějaký levicově smýšlející lidi. Ale nebylo to o tom, že by protivník, s kým vedl válečné operace, tak by rozhodl o jeho zániku. To sami třeba Američané mohli klidně zabít Hirohita. Nebyl problém prostě v rámci bombardování to vyřešit tak, že by v rámci toho velkého požáru Tokia a tak dále císař zahynul, a ani to neudělali, jo? Protože pochopitelně bylo potřeba zase vést s někým nějaké jednání a nechat někoho, aby se vám mohl vzdát, že jo? Protože ve chvíli, kdy upříznete tu hlavu, no tak pochopitelně vznikne pouze chaos. Tak ono to s tím Hirohitem bylo vůbec podivný, protože oni chtěli Japonci kapitulovat stejně tak, jako kapitulovalo Německo, to znamená už 45. květnu, ale měli podmínku a jednali už s MacArthurem, že nebude obžalován císař Hirohito z válečných zločinců a zůstane mimo, což jim odmítli Američani, a proto ta válka pokračovala a pokračovala až do doby, aby Američani mohli vyzkoušet, a to jsem četl, vyzkoušet ty dvě atomové bomby, každá byla jiného složení, a proto taky filmovali ty letadla a potom to vyhodnocovali. No a nakonec, když tam po konci války tady v Evropě Sovětský svaz přesunul velké množství vojska a to tam během velmi krátké doby naprosto převálcovalo a zlikvidovalo velkou manžuskou armádu, tak potom teprve udělali
v tom srpnu Japonci tu kapitulaci, ale při té kapitulaci se skutečně vyjmul císař Hirohito, tomu se nic nestalo. Byli tam obžalovaní generálové, byli a popraveni byli. Bylo tam takový asijský norimberský proces, ale Hirohito... Tokijský proces. Kdo koho to zajímá, vygooglí si tokijský proces, byl tam popraven předseda vlády, ano, ministři vlády, samozřejmě vojenské velení, to, které jaksi nestačilo spáchat seppuku, že jo, když si nerozřízli to břicho, tak ti byli souzeni, řada z nich byla popravena. A je pravda, že skutečně císař byl vyňat a byl vyňat z toho důvodu, že jako Američani s tím souhlasili, protože tam skutečně hrozilo, že Sovětský svaz obsadí značnou část Asie a včetně teda třeba současné Jižní Koreje, protože ten problém rozdělení Koreje, tam došli Sověti a tam nedošli Sověti, že to znamená ta 38. rovnoběžka. A že dojde teda samozřejmě potom posléze k vylodění sovětských vojsk na japonském území, které díky tomu, že přišli o kvantunskou armádu, což byl 1 milion mužů, tak byli ve velice problematické situaci, co se týče obrany vlastních japonských ostrovů, protože už nebylo nikdo, kdo by ty japonské ostrovy byl schopen bránit. Nebyla výzbroj, nebylo nic. A aby se předešlo sovětizaci toho Japonska, tak byla dohodnuta právě tato kapitulace a byl akceptován císař jako jakási nedotknutelná postava. Byť pozdější historikové prokazovali, že na těch válečných zločinech měl také svůj podíl. Přesně tak. A největší paradox, to jsem se ještě velice intenzivně zajímal o sport, a mám publikace, tak velmi zajímavý bylo, jak zahajoval císař Hirohito olympijské hry v Tokiu v roce 1964 a potřásal si tam ruku s americkým velvyslancem. No tak já si myslím, že si potřásal rukou už v roce 45. To už taky, ano, přesně. Takže nemuseli čekat 19 let, že tam došlo víceméně k tomu jako narovnání, o tom usmíření poměrně rychle. Právě proto, že víceméně Američani mají na Okinavě a na japonských ostrovech jaksi svoji okupační branou moc a jsou vcelku spokojení s tím výsledkem, který tam je. No, taky jsem se dočetl, že Hirohito podepsal tu okupaci Okinavy na 200 let nebo jak dlouho, takže ji podepsal během půl minuty. To znamená, že mu to přinesli a okamžitě to podepsal. Tam nebylo o čem diskutovat. Ten podpis byl formální, Japonsko bylo poražená země a kdyby si Američani vymysleli, že Okinawa se připojuje ke Spojeným státům, tak by to podepsal taky. Taky, přesně tak. Ale to všem pozor, Kurilské ostrovy, Japonci jsou v současné době poměrně darební a chtějí je navrátit na Rusku, ale pochopitelně přišli o ně zase v rámci výsledku druhé světové války, takže to je to tež. Přesně tak, ano, tam to trvá do teďka. Ale vrátíme se na tu Ukrajinu. Oni ty drony totiž zaútočili i na ten předčasem na Sevastopol. Tam zaútočili na nějaké součásti flotily a na nějaké sklady pohonných hmot. Ano, ano. A samozřejmě je tam informace o tom, že předtím tam se pohybovala v blízkosti vzdušného prostoru Ruské federace výzvědná letadla NATO. To znamená, je tam podezření, že ty informace byly předány ukrajinské straně, která ty drony vyslala. A jestliže ovšem jaksi Ruská federace si nedokáže zajistit bezpečnost svého vzdušného prostoru proti dronům, tak řekl bych, že to je její vážný problém a její obrovská ostuda. Takhle bych to viděl, jo? Protože ve chvíli, kdy prostě vedu válku a nějakým způsobem prostě vedu bojové operace, tak pochopitelně musím počítat s tím, že ten protivník bude ty bojové operace opětovat a prostě podobné věci, jako je vyslání dronů proti skladu pohonných hmot nebo proti flotile, provede. A ve chvíli, kdy to zajištěný nemám a ten útok je úspěšný, tak je to na polní soud pro příslušné velitele pro sdíl protivzdušné obrany. Mně to je taky zajímavé, protože ten dron, co tam na to musel být poměrně veliký, takže
tam to bylo selhání, stejně tak jako na, ten, na tu Moskvu. Pokud tak, já jsem se dočetl na našem mainstreamu, že ukrajinská strana řekla, že, ten, že mají vysledováno, že ten dron vystartoval z moskevské oblasti. Tak to už mi opravdu rozum nebere. Jako říkám, budeme jaksi sledovat a možná budeme překvapeni z toho, co se dozvíme nakonec. Všechny varianty jsou možné. Jako je válka a ve válce se pravdu nemůžete dozvědět od nikoho. Každá strana lže, každá strana se snaží nějakým způsobem vylepšit svoji pozici, vede psychologický boj. Já nechci samozřejmě na vlnách svobodného rádia jakkoliv propagovat konkurenci, co se týče svobodných a poctivých médií, ale nemohu zmínit, že Svobodné univerzum, což je paní Martina Kociánová a pan Henek, natočili dvoudílný rozhovor s panem generálem Pelzem. A ten právě se té problematice Ukrajiny věnuje jako vojenský superprofesionál. To je nejen, že to je velitel, jaksi bývalý velitel vojenské služby zpravodajské, ale je to i bývalý diplomat, velice statečný člověk, který ve chvíli, kdy my jsme byli součástí té agrese proti Afghánistánu a kdy bylo velmi pravděpodobné, že velvyslanec v Afghánistánu bude mít státní pohřeb, tak on tam jako velvyslanec šel dělat. To znamená, je to člověk, který skutečně prostě to riziko na sebe vzal a teď se vyjadřuje velmi odborně, velmi fundovaně k této problematice, jak začátku té války, tak průběhu té války na Ukrajině. To znamená, že dovolím si posluchačům doporučit ono Svobodné univerzum a ten rozhovor s panem generálem Pelzem. Dobře. Já teda, abych se vám přiznal, tak já na to ani nemám čas, ani na to nekoukám, protože já mám plno práce. Ne, je mi to jasný, ale samozřejmě zase, koho zajímá Ukrajina, koho zajímá prostě někdo, kdo hovoří velmi kultivovaně, velmi jaksi kulantně a přitom nelže, tak to je právě pan generál k tomu. Další věc, tady mám otázku. Je to hodně dlouhé, tak já to zkrátím. V podstatě se jedná o to, co je na tom, jak to vidíte vy, že americká strana je hrubě nespokojená s vývojem války na Ukrajině a viní za to prezidenta Zelenského s tím, že buď bude Zelenský, a je to přímo z administrativy z Bidena, že buď bude Zelenský plnit to, co slíbil, a nebo mu Amerika přestane dodávat věci, které požaduje. Jak to vidíte vy, jak by se to analyzoval? Ptá se posluchač Zdeně. To jsou ty výstupy lidí kolem Scotta Rittera a profesora Merzheima. Tam jde o to, že to řešení může být i jiné. Já už jsem ho předeslal, když jsme hovořili o tom dronovém útoku na moskevský Kreml, který mohl a nemusel být. Takže jedna z variant je právě, že zatím je třetí strana a chce vyvolat nějakou odvetu Ruské federace vůči ukrajinskému vedení, protože by mohli jaksi považovat za pachatele Ukrajince, potažmo teda Zelenského. Takže to, že je nespokojenost se Zelenským, to, že víceméně asi nefunguje tak úplně, jak má, to je dlouhodobější věc. Na jaře roku 2022, kdy bylo dohodnuto podepsání příměří a kdy tam byl vyslán ten Šašek Johnson, aby to zbeřil, tak to fungovalo perfektně. Od té doby se třeba nějaké věci změnily. Je pochopitelné, že i Zelenský má na Ukrajině nějakou opozici. Od léta roku 2022 se hovoří o tom, že by mohl být nahrazen tím současným vrchním velitelem ozbrojených sil. Takže zase je to všechno o diskuzích, je to o teoriích, ale rozhodně to není o faktech, protože bychom museli v těch ukrajinských bunkrech být s nimi, abychom věděli, co se peče, a ještě ani potom bychom nevěděli pořádně, co se peče. Jo, takže. Tak, teď mám tady dotaz z druhého, úplně z jiného ranku. Dobrý večer, pánové.
Pane Skalický, hovořili jste o tom, že se množí útoky na soukromý majetek obyvatel. Jak byste radil, abychom si co nejlépe zabezpečili soukromý dům, zahradu a majetky? Co byste poradil? Děkuji za odpověď, ptá se posluchačka Eliška. Takže první, co je důležitý, že ten dům je měl vypadat obyčejně. To znamená, jakékoliv honosné nesmyslnosti, abych to řekl slušně, které poutají pozornost, tak poutají pozornost a říkají, že jestliže je venku něco zajímavého, tak bude i uvnitř něco zajímavého. To znamená, čím ošumtělejší barák, čím obyčejnější barák, tím lépe. Pochopitelně vždycky se hodí mříže. Mříž samozřejmě v současné době se dá poměrně rychle překonat, nicméně dělá to hluk a ve chvíli, kdy ten pachatel jde ulicí a vidí zamřížovaný barák a nezamřížovaný barák, tak samozřejmě navštíví ten barák, kde to riziko je menší, kde nebude překonávat tu překážku mechanickou. V současné době je prakticky zadarmo elektronické zabezpečení. Stojí to pár halířů, to znamená, nakupte na AliExpressu nějaké kvalitnější ústředničky, pečidla, máte to na telefon, na chytrý telefon, odcházíte z domu, přes chytrý telefon si zaalarmujte dům, je tam obyčejná SIM karta nějaká, potažmo je tam přes Wi-Fi ještě internetové připojení, kdyby vám někdo vyrušil to internetové připojení, nebo ten telefonní signál, tu telefonní kartu, kdyby někdo měl rušičku, tak přes tu Wi-Fi musí rušit ještě jedno, neví na jaké frekvenci to máte, to znamená, to rušení bude horší, tak vám to dá echo, že se vám někdo dobývá do domu. Existují kamerové systémy, které jsou zase poměrně velmi laciné a jsou to kamerové systémy, které za pár šupů měsíčně vám umožní cloudové úložiště. Cloudové úložiště je zařízení, které kam tak vaše kamera odesílá signál a kde se po nějakou dobu v nějakém rozsahu ukládá. Podle toho, kolik se zaplatíte, tolik tam máte uloženo. A má to význam v tom, že ten zloděj, který by tě uvidí kameru, tak vám ji buď ukradne nebo rošlape, ale pochopitelně už má smůlu, protože už byl zachycen a ta data dostanete z toho úložiště. Samozřejmě většinou to úložiště bude v Číně, nicméně prostě ten ksicht toho zmetka nějakým způsobem uvidíte. Takže to je k tomu zabezpečení. Nedávat najevo, že tam něco je, dá tam mechanické zabezpečení, dá tam elektronické zabezpečení a dá tam kamerový systém, aby nějakým způsobem jste byli schopni identifikovat, co se tam pohybuje. Jestliže máte nějaký třeba vlastní příjezd na pozemek, to znamená, nejste v právech někoho, že někoho natáčíte, tak samozřejmě natáčet si pozemky, natáčet si svoje vlastní příjezdové cesty, ve chvíli se tam objeví s auto s nějakou SPZ-kou, SPZ-ku si samozřejmě zapsat, zaznamenat. To jsou takové obecné rady, které nějakým způsobem jaksi platí pro všechno. Jo? Platí pro všechny případy. Jinak samozřejmě konkrétní situace v konkrétním místě, kde je větší počet kriminálně závadových osob, kde jsou sociálně slabí, tak pochopitelně tam ty rady je potřeba poskytnout individuálně podle posouzení té situace a tam v krajním případě může být rada odstěhovat se. Že? Jo, že ta situace prostě bude tak špatná, že to je neřešitelný, že ty útoky na ten majetek tam budou prostě prakticky trvalý a nejste schopni nějakým způsobem s tím něco dělat. I to se může stát, taková situace je v řadě zemí, asi nejhůř na tom je Mexiko, je Africká republika, my jsme na tom vždycky ještě byli poměrně dobře, ale kam i v České republice můžou vzniknout oblasti, kde nebude bezpečné bydlet, zejména do budoucna. Můžu vám potvrdit, nám se stalo už dvakrát, že nám někdo zazvonil a nikdo tam nebyl, když jsme se podívali, protože my máme ten telefon na to podívání, že vidíme, kdo tam zvoní. No a právě na záznamu kamery bylo vidět, že to je malá holka. Přiběhla malá holka, zazvonila a utekla za roh. Tak jako zaplať pánbu, malá holka aspoň nejde nikoho zabít a nejde většinou nic ukrást a jestliže ukradne, jak si ukradne jabko, jo, takže dobrý, ale pochopitelně samozřejmě tam může být někdo, kdo prostě typuje, kdo nějakým způsobem obhlíží terén, kdo zvoní pro to, aby zjistili, jestli je někdo doma, jestli ten majetek nějakým způsobem jaksi zabezpečen, jestli bude nějaká reakce na ten zvonek, to znamená,
je potřeba tomu, všem těmhle signálům prostě dát věnovat pozornost, ukládat si data, když si legálně nahrajete prostě nějakou tvář, která se tam u vás u zvonku vyskytuje a zachováte si ji někde na úložišti, když si zachováte právě ty registrační značky aut, tak pochopitelně ve chvíli, kdy k nějakému trestnému činu dojde, tak můžete dát policii vodítka, jakým směrem se obývat, říct, podívejte se, tyhle ten člověk se tady třikrát pohyboval, tohle to auto tady stálo tehdy a tehdy a tehdy a teď mi vykradli byt. Jo? To znamená, je to o tom nějakým způsobem, jak si z toho všímat, pakliže máte normální vztahy ze sousedy, tak pochopitelně je potřeba udělat jaksi sousedské dohody o ostraze majetku. To znamená, ve chvíli, kdy odjíždíte na dovolenou na 14 dní, tak soused ví, že vy jste odjeli. Nikdo jiný to neví, ale ten soused to ví. Ten soused se vám třeba chodí zalévat na zahradu nebo chodí na zahradu přemístěvat konev a podobné věci, že vyvolává dojem, že ten dům je stále obýván, v tom domě se svítí, to znamená nějaké zařízení tam rozsvěcí, zasíná, to je zase dálkově ovládaná zásuvka na mobilní telefon, není problém, stojí to 300, takže víceméně jste schopný imitovat, jste schopný na dálku pouštět televizi, třeba na hlas rádio nebo něco podobného, takže těch opatření, která se dají udělat na to, aby se ten pachatel znechutil, je celá řada, ale samozřejmě žádné opatření nemá smysl, pakliže tam není ta fyzická ochrana, to znamená, pakliže vy nejste schopni zareagovat na to, že vám tam někdo krade, minimálně, že tam pošlete toho souseda, pošlete tam bezpečnostní agenturu, v krajním případě, když vidíte, že teda se vám někdo dobil do bytu, kdo tam nemá co dělat, pošlete tam policii České republiky, nahlásíte, prostě mám vloupání v bytě, vidím zloděje na kameře, tak ta policie by samozřejmě měla konat v tomto smyslu, protože je tam jednoznačně prostě nahlášen trestný čin. Takže říkám, je to na individuální posouzení, to, co jsem tady řekl, jsou naprosto obecné rady pro prakticky všechny situace, ale říkám, ta situace do budoucna, nebo do budoucna prostě v České republice bude hůř a bude potřeba prostě tyhle věci řešit individuálně s tím, že třeba mohou vzniknout i vyloučené lokality, kde prostě normální člověk nebude schopen bydlet. Pane Skalický, máme tady telefon, dobrý večer. Dobrý večer, tady Michal. Zdravím vás tam oba i posluchače. Já jenom vsuvku, než se zeptám, paní, co měla ten dotaz na bezpečnost, bych odpověděl mnohem jednodušeji. Místo všech těch složitých a drahých věcí bylo potřeba nekašlat přes 30 let na svoji budoucnost a volit tak, jak to odpovídá našim zájmům. A ne tím, jak je kdo hezký na billboardu a koho nám poradí na televize. Ano. Jo, protože neexistuje žádný zabezpečení, který nejde překonat, ale pokud jste v atmosféře právního státu a morálních jakýchsi hodnot, které se dodržujou, a kdy ten zločinec ví, že je jenom otázka času, prostě když se na něj dopadne, to takzvané rameno spravedlnosti, a tady bych na policii vůbec nespoléhal, ti na to úplně kašlou, že vám vykradou barák, ti radši budou sledovat internet, jestli jste tam nenastal něco závadného. A dokonce jsou případy, kdy mají mezi sebou sami návěšťáky, že tam nejezděte, protože to kradou naši přátelení. Takže, ale to nic. Ten dotaz. Já bych pan Skalického se optal, co by řekl na myšlenku, které věřím stále více postupujícím časem, že celá ta ukrajinsko-ruská válka je umělé divadlo, domluvené ze všech stran zúčastněných, a má ve skutečnosti zakrýt něco mnohem horšího, třeba zavedení totálního digitálního koncentráku na celé planetě, nebo umělé navození hladomoru a podobné věci. Protože ta válka je doslova směšná ze všech vojenských a lidských hledisek, to tam nedává žádný smysl. Ani ti Rusáci, ani ti Ukrajinci nejsou takový idioti, aby to vypadalo tak, jak to vypadá. Já pevně věřím tomu, že to je domluvený. Tak to byl ten můj dotaz. Já budu poslouchat dál rádio. Děkuji a nashledanou všem. No, já bych k tomu prvnímu. Samozřejmě, že křiví policajti jsou v každém policejním sboru, i v tom našem. Ale stále věřím v to, konec konců, když jsem policajtem byl, že většina těch policajtů není domluvená jaksi s bytaři a že se zachová podle zákona. Protože policie je pouze vzorek společnosti, to znamená hloupáci, křiváci, podrazáci, zločinci. I mezi těmi 50 tisíci policajty samozřejmě budou, je to vzorek společnosti, ale ta většina by měla nějakým způsobem sloužit. Co se týče toho vašeho dotazu,
mnohokrát mě to napadlo. Mnohokrát jsem o tom hodně přemýšlel, protože ten začátek té takzvané speciální operace jsem víceméně bral jako selhání ruské zpravodajské služby. S tím, že představa, zejména právě ten případ generála Besedy, to znamená jeho uvěznění, byl to zástupce ředitele pro vnější jaksi rozvědku, že nějakým způsobem kradl víceméně peníze na úplatky, to tam vyteklo z toho naprosto jednoznačně, takže deklaroval v rámci ruského velení s tím, že nějakým způsobem rozdal tolik peněz na úplatky na Ukrajině, že Rusko zaútočí, Ukrajina se jakoby bude bránit a jakoby se dohodnou. A že to skončí během několika hodin nebo dnů. To samozřejmě se nestalo. Kdyby Vladimír Vladimirovič Putin jaksi mi zavolal, tak bych mu vysvětlil, že to je pitomost a že generál Beseda je podvodník a nerebák, ale to samozřejmě Vladimír Vladimirovič neudělal, asi na mě nemá telefon. Takže to mohlo dopadnout tak, jak to dopadlo, to znamená velice slabými silami Ruská federace zaútočila na Ukrajinu, kdy ta slabost těch ruských sil se projevila prakticky okamžitě, začaly problémy a začala ta ostuda, která tam v současné době je. Takže mnohokrát mě napadlo, že to skutečně, že ta válka je vedená tak blbě ze všech stran, že tam skutečně jaksi na té ruské straně buď je zrada, anebo na té ruské straně buď je nějaká dohoda, ale pořád se s tím nedokážu vyrovnat, pořád prostě mě nenapadá, co by zatím bylo tak velkýho, aby obětovali podle, že jo, je to ten leden nebo únor, ta zpráva Mosadu zveřejněná Turky, kdy říkali 100 000 Ukrajinců a 35 000 Rusů mrtvých, to znamená dneska nějakých 150 tisíc lidí, Slovanů, mrtvých. To je přeci šílený, aby se někdo takhle dohadoval. Jo, já se jako nevím, připadá mi to hrozně divoký a bych samozřejmě kam to, že Rusko prodává ropu nebo dodává ropu ukrajinské armádě, to je něco šíleného. Že prostě produktovody běží, vlaky z Ruska přes Ukrajinu jezdí do Evropské unie. Prostě hrozný, to není válka, to je prostě parodie na válku. Je tam skutečně popřeno, jak si popřené veškerá pravidla války. Konec konců, já se musím přiznat, a to já jsem někdy v lednu měl pořad na Svobodném rádiu v roce 2 a říkal jsem, že za situace, kterou Ruská federace tam má, to znamená vojska, která soustředila u blízkosti Ukrajiny, že ta jaksi jakákoliv invaze na Ukrajinu není možná, protože to prostě nejde udělat s tímhle s tím. No, oni to udělali, ale potvrdili se ty moje slova, že to udělat nejde, protože to prostě nefunguje. Co se týče Donbasu, tak tam postoupili o nějaký desítky kilometrů za rok a něco války. Co se týče jihu, no, tak tam samozřejmě propojili území Ruska s pozemní cestou s Krymem a to je tak všechno. A jinak je to prostě hromada mrtvol a hromada ostudy ruské armády. Takže jako přemýšlím o tom, co jste řekl, přemýšlím o tom zhruba od května roku 22, ale pořád se s tím nedokážu vyrovnat, že by to tak bylo. Tak jsme dva. Mně to taky nejde vůbec na rozum. Já si to říkám, pane Skalický, přesně to samé, co říkal náš pan posluchač, protože já jsem si vždycky říkal, před tou vypuknutím té války, tak tam i američtí generálové odhadovali, že kdyby Rusko zaútočilo na tu Ukrajinu, protože to už bylo na spadnutí, to se čekalo kdy, dokonce americká strana říkala už 2-3 termíny, které se nevyplnily, tak kdyby zaútočila se vší vehemencí, tak by se ta ukrajinská armáda neměla šanci bránit tak dlouho. A tak si říkám, proč to takhle je? Já, tam jsou různé politologické ty, že nechtějí být, že chtějí mít víc humánní válku a já ne na civilní obyvatelstvo a tak dále, ale je to podivná válka a nejhorší na tom je, že tam umírají lidé a proto já se rád hlásím k tomu, že mě nazývají ti sluníčkáři
a chci válkové, že mě nazývají chci mírem, protože já nechci mít na světě válku. Válka nikdy nikomu z obyčejných lidí nic dobrého nepřinesla. Přesně tak. A tam jde o to, že máme třeba, zase zmíním prostě Lipavskýho, to je něco šíleného. Teďka u Blinkena vypustil, že je potřeba jakoby potrestat Rusko a odejmout mu Krym. Jo? A když by poslouchal to, co říkají Rusové, tak Rusové řekli, že Rusko je včetně Krymu a že útok na Rusko je útok na Krym a odpoví plnou silou. To znamená, tady jsme zase u Margarety Simonian, což je de facto ruská novinářka, ředitelka nějaký ruský televize, u toho Russia Today, to má RT, ředitelka jakoby propagandy, nebo jak to nazvat, něco jako je ředitel zpravodajství České televize, a Margarita Simonian jasně říká, má blízko k Putinovi, hovoří s ním velmi často a říká, tato válka skončí buď vítězstvím Ruska, které uzná Rusko, že zvítězilo, alebo třetí světovou válkou. To znamená, je otázka, tento postoj de facto zase mi říká, že to domluvený není. Jo? Že prostě to není, že to není Putinova hra na válku, ale že to skutečně jako nějakým způsobem jako myslejí vážně a že víceméně vysílají signál, vykašlete se na Ruskou federaci, nesnažte se o ten Krym, protože když se budete snažit o ten Krym, tak umřeme všichni, včetně těch Rusů. Jo? A tam skutečně tohleto jako ta eskalace té války, války hrozí a samozřejmě já si nedokážu představit, že by to sama Rusové odevzdávali Krym, protože bez třetí světové války. Jo, to oni taky řekli, že... To je potřeba prostě si uvědomit, co za nebezpečnou hrůzu máme v Černínském paláci, jestliže tohle to dokáže vypustit, protože tím de facto říká, chci třetí světovou válku a chci, aby tento národ zemřel. No, je to hrozný. Je to hrozný, ale tam to jasně Vladimír Putin řekl, že Krym je Rusko a Rusko je Krym. Takže je to... Přesně tak, jako, ale říkám, to znamená, že ve chvíli, kdy někdo tady říká, že seberme Rusku Krym, znamená, pojďme zabít Čechy. Ano, nejenom Čechy, pojďme zabít Evropu a možná i svět. Pojďme zabít samozřejmě i celý svět, ale ano, jako ano. Já jsem Čech, mě zajímá hlavně Česká republika, moji spoluobčané, to znamená, pochopitelně každého lidského života je škoda, ale prostě jako furt ve mně to příslušenství nebo ta příslušnost k tomu této zemi je. Že? To je jako každému. Pane Skalický, máme po pořadu, bylo to zase velmi pěkné, já se omlouvám, tady mi někdo se snažil dovolat, když už jsme končili, takže se omlouvám, že už mu to nevyšlo, tak až někdy příště. Takže ještě jednou děkuju a přeju vám, aby se vám ve vaší práci dařilo, aby bylo krásné počasí a aby konečně ta nesmyslná válka skončila, aniž by vypukla ta horší varianta. No a takové nesplnitelné přání, že bych si přál jak vám, tak sobě, tak českému národu, aby tahle ta vláda už šla konečně k brdičkům a přišel tam někdo rozumný. A teď je otázka, kdo je ten rozumný? Přesně tak. A teď je otázka, jestli ten v uvozovkách rozumný už není připravený, protože známe ty loutkovodiče, oni klidně ty svoje loutky obětují, nechají lidu, ať si s ním naloží, jak chce, a dají si tam další garnituru, která se bude chovat přesně podle jejich představ, akorát na začátek předvede nějaká hezká gesta, nějaká hezká slovíčka. To samé, já mám podezření, že třeba ta současná aktivita pana guvernéra DeSantise, který se mi velmi líbil v covidové tyranii, tak je to člověk, který samozřejmě ohlásil kandidaturu na prezidenta Spojených států za republikánskou stranu proti Donaldu Trumpovi. A je to člověk, který nemá finanční možnosti Donalda Trumpa, to znamená, je závislý na tom, že mu ty peníze někdo dá. Tak se domnívám, že třeba touto garniturou by mohl být DeSantis, který zase vyhoví těm kruhům, které si ty loutky dosazují. Ano. To je jako náhled do Ameriky, samozřejmě u nás
to může být kdokoliv jiný a prostě vymění se loutky a jede se dál, že jo. Bohužel učí nás to, že ty loutky jsou čím dál tím méně kvalitní, konec konců zase ve Spojených státech velmi kvalitní loutka, krásný muž s krásnou rodinou, pan Obama, že jo, byl nahrazen víceméně nemocným a nesvéprávným dědou, protože prostě ty loutky docházejí, že jo? Ne každý je ochoten to divadlo takhle hrát a ne každý je schopen to divadlo takhle hrát. Takže... Ale pana Obamu nevystřídal Biden. Ja, ne, jasně, ale jako ten globální organizovaný zločin si dosadil Obamu a dosadil si Bidena. Trumpa ano, si nedosadil. Ano, Trump byl skutečně zvolen. Trump byl zvolen a ten se jim právě vymknul. No nevím, víceméně tam je to otázka peněz. Ve chvíli, kdy máte vlastní peníze, tak nejste závislí na tom dělat tu loutku toho šaška tomu globálnímu organizovanému zločinu, od kterého ten každý jiný kandidát ty peníze musí dostat. A když je nedostane, tak nemá sebe menší šanci. Tak právě proto říkám, že se jim úplně vymknul z toho scénáře zaběhlý. Ano, on ho vůbec nerespektoval, protože on prostě na to měl přesně tu kampaň zaplatit. Ano. Takže, pane Skalický... Omlouvám se za to, že jsem přetáhl. Nevadí. Ještě jednou děkuju a teď už vám přeji dobrou noc. Dobrou noc.